tak pojedeme do Efezu. Tady přijeli za náma další. Akvárium. Ale jak to vedlo, kudy má to teklo, to ať mě vysvětlí někdo. Do kopce voda. Tady je náš pan průvodce, tak to asi taky na to děláme. Tak, tady ji uvidíme. Paní. Jdeš za babičkou? Ne. Ne? Jo, ty jdeš pozovat. Jsem nevěděl. Pod panenkou Marie. Tak jo, on babiš se pozví, ale jsi daleko. No, ona tě chce vidět i s panenkou Marii. A wild boar and a fish would lead him to a new city. Před každým činem, vždycky, když tenkrát lidé měli něco vykonat, tak se chodilo pro věštbu, orákulum, víte? Nejslavnější věštírna v Delfech. Bylo jich bylo víc na území Řecka, i tady na území Turecka. Ale ta v Delfech byla nejznámější. Androklos tedy si šel pro věštbu a ta mu řekla, že založí město na místě, kde bude divoké prase, kanec a ryba. And he left his country, he came here with his friends, they were hungry. Spíše hádanky, ono přesně se z nich nedalo vyčíst závěr. A takových věždeb v historii, které byly dvojsmyslné a musel si je člověk vyložit po svém, bylo několik. Ale ta Androklova věždba se tedy naplnila a tím způsobem, že když sem Androklos přišel se svojí družinou, tak si vařili nebo pekli k večeři rybu. Jiskříčka z ohýnku přeskočila na nedaleký keřík, nebo říkal Suat, ryba vyskočila z pánvičky, ale převeďte si to, ano. A spoza toho keříku vyběhnul divoký kanec. Věžba byla naplněna, znamená, že na tom místě věděli, že mají založit město. And another legend says that the founder of the city is the Amazons. Tak a začínáme procházet Efezem. Jeřáby prozatím nejsou vidět, jak to tady Rakušané spravují. Za to velký kopce. Jonský, korinský, sloupy. A lidi je tady dost poměrně. Jistá, jestli to dám dobře dohromady, protože jsem to slyšela jenom jednou v rychlosti vyprávět od jednoho ruského průvodce, jsem se k němu přidala. Ale tady ty znaky uvidíte tady v Efezu na několika místech. A má se z toho vyčít, nebo vyčte se z toho řecké slovíčko ichtus, což znamená ryba. Je to tady napsáno a ty písmenka je tady I, je Isa, je Ježíš, X teda Kristus, O je něco jako svatý nebo syn boží, prostě každé to písmenko něco znamená, ale neumím je všechny, jo, ale má to souvislost právě s křesťanstvím a Biblií. A to, že ryba je symbol křesťanství, víme mi nejlíp, když ji máme na Vánoce, ano? A právě jak jsem vám vyprávila, že první křesťané byli perzekuováni, tak si kreslili po Efesu tady ty symboly, aby když přijeli další návštěvníci, aby prostě jim dali najevo taková šipkovaná, jo, skrytá. My jsme tady také
v Efesu křesťané, nebojte se. TikTok. A tady potom, to nevím, jestli je úplně pravda, jestli to z toho pochází, když se potom pospojují tady ty strany, tak z toho prý vznikl ten maltéský kříž, později teda těch jorodstí, později maltéští rytíři. Tak tohle je křesťanský symbol, takový skrytý z doby raného křesťanství tady. A vidíte, a jiná byla bazilika doby Byzantinské říše. Babička na mě zhrála pohledy. Trade center, because in front of the basilica slaves used to be traded. Už se řídí. Už nás vyfotí. Takový malý amfiteátr. Tady to bylo divadlo asi pro chudý lidi. Ještě nám někdo chybí? Jo, chyba. Nevidím tam nikoho. A, Štefan chybí přicházel. Tam je kříž. My se teď pohybujeme na místě, kterému se říká státní agora, tedy místo, kde byly hlavně administrativní budovy a kam obyčejný člověk se nedostal. My za chviličku budeme procházet Herkulovou bránu a to je předěl tedy mezi tím státním místem a mezi místem, kde žili obyčejní lidé. Zatím se tedy pohybujeme v administrativní části a stavba, která byla tady za námi, byla vlastně něco jako státní nebo městská svatyně. A v roce 1955 se tady našli dvě... Všude samý kamení. To jsou tuny. A tady jak to hezky chytli, aby to nespadlo. A přitom to drží samo, svorené. Ale jistota je jistota. Proč jsem odpovědl 2 metry a považuji to za dobrou investici. A tak se dělá taky kšefty. Tak tady byly taky lázně. Veškerou fotodokumentaci profesionálovi. Jo. Že? No. No. Babička, ta se opakuje tady. Pěkný. Aha, tak jo. Si na tom představit, jak tam vedlo to potrubí rozvádělo horkou vodu a na to si přiložte mramor. Není tam samozřejmě dneska, jenom ty trubky jsou tam dochované. Kousíček z dob... Tak to nesou originál. A nesou originál sloupy. To je vidět, že tam je něco betonu a něco mramoru. Tak, reliefy musíme natočit. Pěkně. Tak, vstupní bránu s vajíčkama.
Na druhou stranu. Dále, zase jsme u toho dokonalého systému kanalizace, takže ty hluboké díry, co vidíte, tam si představte, že proudila voda. Tady, vyzdobené, můžeme tomu přidat teda tu živou hudbu, aby jsme to vybarvili v kráse samé. A všude byl... Ten je směr přístav, ono to bude potom líp vidět z divadla. Ale tady se tedy hned, protože je to v blízkosti přístavu, obchodovalo se tady s otrokama, to uprostřed, to bylo nějaké náměstí obchodní, a kolem dokola byla zase sloupová výzdoba, všimněte si, ty ještě částečně sloupy stojí. To byly takové arkády jako kolem našeho náměstí, které byly zastřešené. Naši vnuci to nemůžou dodělat, tu práci. To je na 1000 let. Artemidin chrám. Pohnou se ti čápy nebo se nepohnou? Asi ne, jsou uměrní.